Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u tohohle videa. Tohle video bude takový trošku speciální a pokusím se vám v něm ukázat 10, doufejme, 10 zajímavých stránek, které jsou spíš takový trošku WTF. Dobře, začneme s tohle první, já to tady přepnu. A vy hnedka uvidíte, o čem mluvím, protože tohle je Lamafon stránka. Účelem téhle stránky je napsat cokoliv v Lamafontu. Takže tady Lamy nám zprostředkovali slovo na kaši. Jej! Dobře, asi půjdeme dál. Dobře, tahle stránka se jmenuje Do Nothing for 2 Minutes a je v podstatě o tom, že nemáme dělat nic 2 minuty. Já tady sice budu mluvit, ale pro vás by to mohlo být docela inspirativní. Můžete si pustit tuhle stránku a ve chvíli, kdy vy jenom hejbnete myškou, tak se to počítání přeruší a musíte odznova. Každopádně je to takový dobrý způsob, jak si tak jako odpočinout. Najděte si třeba každý den 2 minuty a jednoduše se rozvalte, poslouchejte klidné zvuky moře a osedlejte svého oře. Ne, to asi ne, ale prostě jednoduše relaxujte. Život je plný prostě stresu a všeho možného. No a já si myslím, že každý z nás ocení chviličku ticha a míru a klidu ve svém životě. Nemýlíme se? Máme ještě minutu, tak o čem si budeme povídat? Tak třeba jak se máte? Máte se dobře? Já se mám dobře. Třeba teďka zrovna dneska. Zrovna dneska se mám dobře. A je to tady, vážení přátelé, 2 minuty uběhnuly a zvládli jsme to. Můžeme se naučit, jak sklidnit svůj život, výborně. Já myslím, že půjdeme radši na další stránku. Najednou jsem tady. Každopádně, další stránka se jmenuje Tetris 1D 2.0. A máte tam za úkol skládat řádky, už máme skóre 800. Jo, můžeme ještě tomu pomáhat šipkou dolů. Takže já si myslím, že to je super, pokud teda aspoň nehýbeme s tou celou obrazovkou. Ale no, je to rozhodně fajn hra. Myslím si, že v této hře jako spousta z vás bude excelovat, minimálně tak jako já. A už máme 13 000 bodů, takže můžeme pokračovat, 16 000. Já si myslím, že tahle hra, ačkoliv je velmi obtížná, tak spousta z vás by mohla bavit a mohlo by to být fajn. Dobře. Otázkou je potom, jak dlouho tohleto vydržíte. Protože tohleto můžete dělat vlastně jako furt, do nekonečna. Jak dlouho chcete, jak dlouho u toho vydržíte. Dobře, já si tady dám krásný skore, 69 975 000. Potvrdíme to. Dobře, hotovo, fajn. Mě by zajímalo, počkat moment, jsou to nějaký nejvyšší skore? Tohle se mi nezdá. Ok, každopádně by mě zajímalo, kdo už u toho proseděl třeba týden v kuse. No já nevím, ale asi jdeme na další stránku. Tak, nacházíme se na stránce shadyurl.com. A tohle stránka, vy určitě znáte spoustu způsobů, jak zkrátit různý odkaz. Můžete vzít takhle dlouhý odkaz, můžete vzít takhle krátký odkaz. Ze všeho udělat kratoučký odkaz. Ale pozor, může to znít nebezpečně. Pod takhle zkráceným odkazem se může skrývat naprosto cokoliv. Může tam být google.com, může tam být seznam.cz, může tam být naprosto cokoliv, může tam být datum narození vaší babičky, nevím, cokoliv. Ale co když ne? Co když máme úplně normální odkaz a chceme ho jenom udělat vypadající podezřele? Na to je tahle ta stránka. Tak, vezmeme si náhodný odkaz a musíme tady odpsat cetak undangan nikach, což vy asi budete mít něco jiného, pokud se sem kouknete.
tak, un dangan nikah. Možná jsem to obsal blbě. Tak, a ještě zaklikneme tohle. Potvrdíme to. Ano, máme tady krásný odkaz, který vypadá velmi, velmi nebezpečně. Každopádně najdete ho v odkazu tohohle videa. Přímo tady pod videem můžete na něj kliknout a dostanete se na nějakou zajímavou stránku. Nebojte se, nic vám to neudělá. Jenom je to zjednošený odkaz zaplay.cz. No asi půjdeme radši dál. Právě se nacházíme na stránce The Drama Button. To je pro ty případy, kdybyste se žili velmi spokojený život. Kdybyste neměli co řešit. Kdyby všechno bylo fajn. A chtěli byste přidat do svého života trochu dramatu. Takže nyní se pohodlně opusaďte. Připravte se na to, teď to bude zajímavé. Moment. No dobře. Každopádně, no tohleto. Mimochodem, ještě jsem zapomněl zmínit, že tady nade mnou, tady to vidíte, tamhle. Máte odkazy na všechno, nechal jsem vám to tam takhle schválně, abyste si mohli případně lecos dohledat z toho, co vám tady budu dneska odkazovat. No a jdeme na další stránku. Pro případ, že byste nikdy neměli po ruce hrací kostky. Může se to stát. A potřebovali byste nutně něco rozhodnout. Proč byste si třeba nemohli hodit mincí, ale budiš, pokud byste nutně potřebovali výsledek z 6 kostek, pak je tu tahle stránka, která vám velmi ráda pomůže. Můžeme takhle hodit. A 22. Krásný, měl jsem 3 čtyřky, 1 šestku a 2 dvojky. To je docela dobrý výsledek. Já si myslím, že takhle by se dali hrát různé hry. Na principu házecích kostek můžeme si tady dokonce zvolit, jestli budeme mít 1 kostku, 2 kostky, 3 kostky, 4 kostky, 5 kostek, 6 kostek nebo úplný brdlajs. Ale každopádně máme 21. Já si myslím, že tohle ta stránka se vysvětluje sama o sobě. Tady dokonce máme nějakou historii kostek. Kostky pro leváky, kostky pro praváky, cože? No dobře, nebudu v tom radši šťourat, nebo se dozvím ještě něco, co nechci. Každopádně, pokud byste chtěli, odkaz je tady. Můžete si ho obsat z videa, nebudu vám dávat odkazy do popisku. Tam jsou velmi důležité odkazy. Tam jsou důležitější odkazy než tohleto a měli byste se na ně kouknout, protože nejsou tam jen tak pro nic za nic. Každopádně jdeme na další stránku. Dobře, tuhle jsem musel trošičku přeskládat tady tohleto rozmístění, protože tato velmi důležitá nezbytná stránka, já bych se bez ní víceméně ve svém životě neobešel, používám každý den, když se cítím trochu normálně. Každopádně tahle stránka se jmenuje Select Waterfall Sandwich. Ano. Tak, máme tady další, tentokrát v pořadí 8. velmi WTF stránku. Ovšem, tahle je docela fajn, pokud si chcete tak jako oddychnout. Tahle stránka vám totiž ukazuje načítání stránek. Ono, znáte to, máte takový ty weby, co jsou většinou hrozně velký, a tak potřebují maličkou chviličku, než se na vašem počítači načtou. No a proto tam vývojáři dají nějaký pěkný úvodní gif nebo něco takového, než se ta stránka načte. Já sám jsem něco takového měl na stránce zaplay.cz, dal jsem to pryč, protože se mi to nakonec nelíbilo, ale
Bylo to tam. No a tahle stránka vám tady dělá přehled všech možných loadingů stránek. Můžete tady strávit, myslím si, klidné odpoledne a dívat se na různý načítání. Tohle chlapka jednou klepnu, ale jestli si vyzkouší ještě nějaký tričko. 8. Dobře. 9. 10. A potom to zmizí a začne jiný loading. Výborně. Takže jednoduše stránka, která vám ukazuje načítání stránek. Myslím si, že docela užitečný. Ano. Tak jo. Ještě se podívám, jak dopadne tohleto. Krásný. A já myslím, že půjdeme na další. Možná tady není něco úplně v pořádku, možná jste si toho všimli, možná ne. Zkusíme vyhledat něco zajímavého. Třeba, já nevím, na kaši? Něco takového. Každopádně tahle stránka se jmenuje The Revolving Internet. A kdybyste chtěli, aby se vaše obrazovka, respektive Google vyhledávání, točila pořád dokola, proto je tady tahle stránka. A můžete tam zadat cokoliv. Můžete hledat například třeba fotky mojí babičky. Fotky mojí babičky. Moje babičky vypadá jako jídlo. Je to možný. Už se mi z toho trošku točí hlava, ale kdyby někdo z vás například surfoval internet a točil se, možná by tohle to využil. Každopádně já si myslím, že možná to někdo využije. Každopádně, my jdeme na další stránku, která navazuje přímo na tohle to. A myslím si, že je úplně nejdůležitější. No a tahle stránka se jmenuje google.com. Je v různých variantách jazykových, třeba google.cz, google.fr, google.co.uk a tak dále. Každopádně, stránka Google, že ji znáte? Ano. Tak proč ji nepoužíváte? spousta lidí klade na internetu zbytečné dotazy na zbytečná místa. Všimněte si, kolikrát pod mýma videama jsou věci, na který by se dala najít jednoduše odpověď. Jednoduše, naprosto jednoduše, zadáním do téhle té kolonky. A nejenom to. Potřebujete něco vědět? Neptejte se známých, neptejte se na internetu, zeptejte se Google, použijte Google. Máte neomezenou databázi vědění lidstva na dosah ruky. Proč to nepoužíváte? Máte něco do školy, o čem jste tak nějak nedávali pozor při hodině a nevíte úplně tolik informací, co byste potřebovali? No tak stačí napsat něco do Google. Je to tak jednoduchý. Ano, tímhle tím videem jsem chtěl tak nějak vyzvat všechny z vás, protože vím, že spousta dotazů pod moje videa a navíc do mých zpráv chodí úplně zbytečně. Když vás něco zajímá, tak se na to zeptejte Google. Spousta věcí se tam najít nedá. Ale ještě mnohem větší spousta se tam najít dá. A můžete se potom vyhnout tomu, že vám v těch komentářích někdo vynadá za to, že jste úplně blbí, že to nevíte, nebo že máte používat Google. Jo? Chtěl jsem vám tímto jenom tak připomenout, že něco jako Google existuje. Není tohle to reklama na Google, kéž by byla, kéž by mi za tohle zaplatil. Každopádně, používejte Google. Je to hodně užitečná stránka. Dá se na ní najít dokonce Wikipedie, kde se dozvíte ještě víc věcí. Tak, každopádně to bude ode mě pro tohleto video všechno. Já se s váma loučím a doufám, že se vám tohleto lehce satirické video líbilo. Určitě vám doporučuji používat Google na hledání čehokoliv, kdykoliv něco nebudete vědět. Vzpomeňte si na mě, pak na Google, znovu na mě, pak na Google.
Znovu na mě, jsem na koni, ne dobře, tak to nefunguje. Každopádně vzpomeňte si na Google a najděte to tam. Tak, ode mě to pro dnešek všechno, mějte se hrozně moc pěkně a používejte Google. Bom na tebe. Tak, máme se tady s Berim sejít na pánských záchodech, což zní velmi zajímavě. Dobře.